Tady. Tady si odpočine. Co? Teď ona už nedýchá. Žváť vodu! Vodu! Rychle vodu! Dejchá. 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 Ještě víc vody, honem. A ty nepůl a pomoz jí posadit. Kecá, že dejchá. Vola nedejchá. Drž hubu, vole. Kolik je hodin? 3. Za chvíli bude světlo. Tu tašku si vem sebou. Ona se probere. Prospí se a dostane se z toho na napitoma. Kde jsi vlastně vzala? Objevila se v diskoklubu. Prej chce text Bič boží. Tvůj text. Vždyť víš. Měla ho dostat a hotovo. Proč jsi po ní šel? Měl si vyhodit a nejít tahat do kvartíru. Hele, modráku, kde jsme vlastně byli? U tebe. Proč jsi nedal kopačky sám, co? Teď se vyvlíkat nebudeš. Průsledu jsme všichni. Herkot, já se nevyvlíkám. Jenže co, když se neprobere? Už vůbec. Její občanku máš? Jo, tady. Jde se onem. Pojď. Ráno bude chladný. Zpamatuje se Olinka, prochrápe se, bude se dobrá. Každý jsme to prodělali. Mohli být 19, na nejvýš 21. Pitva prokázala, organismus toxikován drogami, zastavení srdeční činnosti. Když ji našla ta paní sepsem, bylo to děvče mrtvé asi tak 5 hodin. Zjistili jste, jak se jí to stalo? Kouření, prášky, injekce, jak? Především 2 vpichy do předloktí. Zbytek heroinu v krvi. Velice nekvalitního, znehodnoceného narkotika. Takový svinstvo. Pak stopy po marihuáně v plicích. To znamená cigarety taky. Už znáte její totožnost? Ne, nemala při sebe vůbec nič. A nikto ji zatím nehledá. Ani v Prahe, ani jinde. To město v parku bylo pěkně zdupané. Asi jich tam vyvádzalo víc. Tak se nám drogy dostaly i do republiky. Co jsi myslel? To jako rakovina, tohle svinstvo, nezná hranice. Ty syčáci, co s tím kšeftujou, taky ne. S tím musíš počítat. Byla docela pěkná.
Máme spěchat v 8 diskoklubu, kdo tě poslal sem? Modrá. O co jde? Něco jsem viděl. To... No tak Hergot, chrápete borůvka nebo co? Nakupoval jsem samce. Včera. Pět dvanáctek popovických. Jsou dobrý po ránu, když je člověk. Vlítla tam babka, křičí. Víte, co se stal v parku? Ve strži, jak tam říkají. Tak jsem tam běžel. Zrovna ji odváželi. Tak to je to, co jsem viděl. Co tam stalo? Já ji poznám, Jose. Co pindáš, koho poznal? Poznal jsem ji. Byla to ta buchta, co se objevila předevčírem v diskoklubu. A než Hargo, kdy tam byl Dábal, jak no, si mohl... No, právě, že byl. To já ji poslal za Soňou. Chtěla tvý texty, co? Chápete to? On se baví s cizím člověkem, vůbec mě nevnímá. Ach, s váma jsem teda vyhrál terno. Nechcete toho nechat, oba? To je jeho brácha, víte? Jose! Nemám se s ním! Pláv, ještě mě přibereš do maléru. Už jen vlítáš. Jenže já vím, jak z toho. Proto jsem přišel. Co? Ha? Co jsi ten tvůj starý blbej nápad? Ty si nepřestaneš? Pod presky nebo se neznám! Tentokrát si to rozmyslíš. Já ji poznal, Jose! Tu je to. Roháčova 40. No. Pěkný domek. Kytičky na zahradě. Taky jsme mývali takový. No, tak já jdu. Kdybych tě potřeboval, tak tě zavolám z okna. Dobrý den. Dobrý den. Přejete si? Paní Halámková. Ano. Mohl bych s vámi mluvit, paní Halámková? Ale jistě. Jen pojďte dál. Jmenuji se Zeman. Těší mě. Počkejte, nejste náhodou ten Zeman kamarád od našeho táty z Mirevska ze strojíren? Přišel jsem kvůli vaší dceři. Olga Halámková, 21 let, vidíte? Souhlasí, ale není doma. Studuje v Praze a bydlí... Ve Vančurově koleji. Ano, já vím. Nepůjdeme raději dovnitř? Prosím. Nejste náhodou ze správy koleje? Proč? No, jestli neměla Olina zase nějaký malé, jako poslední. Jaký malé? S těma magnetofonovýma páskama. Dělali dražbu nebo co? A... Pro Krista Pána, já vám tady vykládám takové věci a vůbec ani nevím, kdo... No, to je v pořádku. Jsem major Zeman z bezpečnosti. Přece. My jsme ji vychovali pořádně. Doma dostala všecko. Hrála tenis. Dokonce startovala na juniorkách v Pardubicích. Táta se v ní vidí do dneška. Nikdy se nemůže ani dočkat, až se Olinka ukáže z Prahy. To ta muzika, ta jí popletla hlavu. Chemie jí moc nebaví, to vím. Ale jinak je to hodná holka.
neublížila by nikomu. Vidíte, že ne. Mohu vám nabídnout kávu? Ne. Děkuju. Nebo si chcete počkat na tátu? To byste taky mohl čekat do tmy. Má dnes druhou směnu. S dětmi je potíž, vidíte. A člověk si pořád říká, stojí to za to. Ať se mají líp než my. Já jsem ze 6 dětí z vesnice a... Jste s Olinkou mluvil? Tak mi prosím vás řekněte, proč jste vlastně přišel? Vaše dcera odešla ve čtvrtek kolem 6 hodiny večer z Vančurovy koleje. Údajně na procházku. Už se nevrátila. To ji jako hledáte u nás. Ale v měsíc už nebyla doma. Čekáme ji v sobotu. Táta chtěl jet na Lipno na ryby, ale řekla, že přijede, tak kvůli ní ani nikam nepojede. Paní Halamková, mám pro vás smutnou zprávu. Vaše Olga byla nalezena v pátek v 8 hodin ráno v Praze 4. V parku. Mrtvá. Ahoj, tatíku. Nesahej mi na přístroje. Hluk neškodí intelektuální činnosti. Je to prokázáno mnoha vědeckými kapacitami a... No, nežvaň. Až budeš stavět baráky se zvukotěsnými stěnami, tak si hraj třeba na valehány, to mě jedno, ale teď měj ohled k sousedům, buď ta hodná. Co to děláš? Studii rohové sekce. 8. a 12. podlaží, víš? Kdy přijde Blanka? 10. Nejdřív. Má babinec ve Floře. Je čtvrtek, teď víš. Vypadáš utahaně. Kde jsi byl? 75 km za Prahou. Bolí mě hlava, dcero. Mám to vypnout? Ale ne, to ne, to nech bejt. Máš pravdu, jsem nějak vedle. To bude asi autem. To bude migréna, tatíku. Jeden medic, co leze po horách, nás naučil v menze báječnou metodu. Indickou. Zavři oči. Ale... Zavři oči, povídám. Bolení hlavy je způsobeno nedokrvením mozku a celé čelní dutiny. Dobře. Indové v portimalajské oblasti od pradávna znají a používají tuto náboženskou metodu. Pokoj. Ty to lechtá. No vidíš, to je právě ta metoda. Ještě bolí. Co je? Co na mě tak koukáš? Chci se ti podívat do očí. Jaký je mám, jo? To nevíš za těch 20 let? Přece hnědý. Po mámě. Já vím. Hnědý. No taky upřímně, viď? To musíš poznat sám. Dneska jsem... měl tebe strašný strach. Celou cestu. Autem jsem o tobě přemýšlel. Proč? Víš, kdyby... Chtěl jsem tě poprosit. Kdyby jsi měl pocit, že si tě málo všímáme. Nebo... že jsi sama. Ale já žádný takový pocity nemám, táto. A sama taky nejsem. Mám tebe, Blanku.
Ivana. Co je s tebou dneska? Nechtěl bys si zajet na pár dnů k babičce? No, chtěl. A rád, jenom že to nejde, máme fofe. Co pak? Nějaký těžký případ? Jo. Kde se dostane taková muzika? Proč, nelíbí se ti? No, já se ptám, jestli se dá ta nahrávka koupit v obchodě nebo někde jinde. Kde jinde? No, třeba na nějaký burze nebo v klubech, na dražbě. No tak. Zeptám se Ivana, dal mi tu pásku. A on je fanda do těchto věcí? Je. Zná pár disc jockeyů. A sám báječně válí na trubku, co pak to nevíš. U nich na fakuli mají svůj Dixík. No, oni mají na fakuli Dixík. No, tak to bych si s ním rád promluvil. Co pak se dneska o nás dva tak staráš? Neprovedli jsme ti něco? Ale přečti si ráno noviny. Právě přistává letadlo společnosti Slov Air na pravidelné lince Praha Mariánské Lázně. Prosíme cestující linky OK 430 do Prahy, aby se připravili k odletu. Opakuji. Právě přistává letadlo společnosti Slov Air na pravidelné lince Praha Mariánské Lázně. Prosíme cestující linky OK 430 do Prahy, aby se připravili k odletu. Má, že letenky prodávají tady v Čedoku. Dělají rezervace, ale pak se to všechno pomíchá. Dnes odřeklo několik unčoftů. Hodinu před odletem bylo 5 fleků volných. Co modrá? Mrknul jsem do kufru už autobusu. Napsal mi na kus papíru, že musel zembákům kufr otevřít. Ty klíče, francouzáky, štípací kleště a kladívka teda uklidnili. Řekl jim, že jde z montáže. Zbaštěli to logicky, velice si každý rád hlídá. A co v Praze, taky prohlídka? Rentgenem na tělo. Mí tu se bouchačku, tak rozpumpuje rafičky parádně. Já to vyzkoušel tímhle. Panák by neškodil. Vlak do Prahy nám jde až za 2 hodiny. Tak jdem.
nepíšou? Nic. Co vypadá celý? Našli a navíc nepřijdou. Když to nikdo nezvolá. Polák tady byl? Byl. Máš mu to nechat u mě. Přijde si v 8. Nezapomeň, 5. Jsme dražší. Jinak mu to nedávej. Nemyslí na to porád. Vypadáš utahaně, nespala jsi? Málo. Monika měla horečku. No a? Už je v pořádku? Dala jsem jí k sekře na 2 dny. Navíc to nejde, vždy to tam znáš. Brzo budeš mít pokoj. Volichneš si. Ty se bojíš. První pilot. A tady druhý. A tady sloupek. Kde? Tady takový panel. O něj by se mohl opřít a držet pasažery v šachu. Kdo? A ty? A ty? Co budeš dělat ty? Ty bys mohl dělat jednou z pilotů. Vyber si kterýho. Proč? To snad... to nebude nutný. Udělej, co chceme. Bude to nutný. Pro výstrahu. Ať s námi letí kolik se lidí. To je právě ta výhoda, že kabina pilotu není oddělená. Uvidějí to všichni. Na vlastní oči. Modráku, kam jezdíte s vejtřeskou na skládku? Do Chaber, proč? Musíš se vyzkoušet, jak vypouštějí včeličky. Aby nám pak na poslední moment nekyksli. Kdo ti kučíruje? Nějaký Šimon. Někdy mě půjčuje volant, má po Praze ženský, tak jedu sám. Dobrá. Tak mi dej hlášku, až tě zas jednou opustí. Ruce z úru! A obrať to! Do Míchova! Co? Jsou teda fóry. Vidíte, co to zmůže? A bez čeliček. Až zabzučej doopravdy, podělej se všichni. Schvášej tady modráku. Já jsem za ně Majland. Přivezeš mi je pak rovnou do Chaber, jo? Jo. Ale u mě to není zrovna moc sichr. Co když se někdo všiml tý Halánkovi, když jsme šli sem? Nebo když jsme jítáli na vzduch. Přijdou a budeme mít co dělat, aby jsme se z toho vyzuli. To je domluvený. Soně našla v parku. U Svetovanou, že jo? No tak řekni, kde jsi našla? Neotravuj. Ty to znáš naspaměť a já taky. Kde to vyrazíme? Co nejdřív? Jen dodělám pár kšeftů. Ty tvý kšefty. Bude se ti po nich stejskat, co? Spíš tobě. Ale neboj. Jen si musím přehodit vexle. Tam. A jo, ale jak proneseme bouchačky do mašiny? Jak jsem ti, že prohlídávají každýho a na tělo. I ženský? To nevím, s náma žádná neletěla. Co v Praze? Soňa by mohla. Ale Soňu vynech! Všude prohlídávají! Ženský taky! S tím počítej. Já s tím počítám. A mám rezervu. Ahoj.
táto. Ahoj, mládeži. Dobrý den, pane soudruhu majore. Že se nestydíš. A neříkej, že jsi tu náhodou, když mě sleduješ. Ale to bych přece neudělal. Prosím tě. Za prvé ne tak hloupě a za druhý to, co jsem viděl, to není trestný. Zatím. Stalo se něco? Mám mě? Ale ne, všechno je v pořádku. Nechcete se svíst? No, my jsme teda... My teď jdeme na výstavu impresionistů a pak se jdeme někam sem. No tak prosím, račte si nastoupit. O, prýdo ke mně. Přiznám se, mám ve zmučení, čekal jsem na vás. No, hlavně na tebe, Ivane. Na mě? Jo. A proč? Tohle ti neříká nic. Bič boží. Jedno stejně v prachu lehnou, červy se rozlezou, bič boží. Kde jste to vzal? Našli jsme to. Kde? No, učebnici chemie. Při prohlídce osobních věcí té nešťastné Olgy Halámkové. Tak jsem si myslel, Ivane, že když ty taky studuješ chemii, že znal jsi? No, že bych ji znal, to nemůžu říct. Ale teď, když se u nás na fakultě o ní pořád mluví, tak vzpomínám si na ní z menzy. A taky chodila na náš dixík. Ale to vypadá jako biblický texty. Správně, dcero. Na to jsme už taky přišli. Jenomže co s tím má společného chemie, to mi řekněte. Smysl to nedává. Říkalo se o ní, že prý fetovala, je to pravda? Bohužel, zaplatila za to. Prý taky kšeftovala s deskama, magnetofonovými páskama, nějaký ilegální nahrávky protest songů. O tom nevíš nic? O dražbě těch pásků? My jsme nikde žádný nenašli. Něco se povídalo, ale já nic nekupoval. To je mi jasný. Ty si myslíš, že bych se tady s tebou jenom tak projížděl, nebo co? Ale jde mi o něco jiného, Ivane. Usoudili jsme, že tyhle verše na tom papírku by mohly pocházet z těch songů. Nevíš, kdo dělá takovou muziku? To máte těžký. Dneska je spousta všelijakých part. Všechno je mární, protože jedno stejně v prachu lehnou a červy se rozlezou. Bič boží, je vyčerek. Bič boží, je vyčerek. Bič boží,
Ani nemrknul, že ne? Je v ráji, jako já. No to vidím. Do 10, jak jste venku. Zavíráme. Jo, jen se zbalíme a hned vypadnem, paní. Kdy jede poslední autobus na Prahu? U 11. městskej. Tak už nic. Kde ten brigátej? Aby jsme se vyrovnali. Kde je chodit? Šalapány, paní, za chvilku se vrátí. Nebojte se, nepřijdete zkrátka, já ho za váma pošlu. Jo, a kdyby se náhodou objevila nějaká hláška, tak biblický songy jsme nespívali, jo? No, jaký songy? Já ty vaše blbiny stejně neposlouchám. Do 10, jasný? 6,60 kg a nějaký likáky. Dávaj málo, je to bída. Bída odejde. Odejde všecko, co má pavoučí nohy. Tam je teplo, furt svítí slunko, modrý nebe, moře. A dělej, musíme vypadnout. Jde? Ke mně, teď víš. Nebo to zase odložíme? Dneska se mělo všecko připravit. Udělat podrobný plán. Když policajti vyčmuchají, že ta Halámková byla ten večer v diskoklubu, ani nevíme, jestli to někomu neřekla. Od času nám nezbývá vypadnout. Co nejdřív vypadnout, slyšíš? Kdy vyzkoušíme? Co? Kdy vyzkoušíme včeličky? A řekneš datum. Datum je důležitý. Kdy poletíme? Letěj všeličky. Neho! Šmejde! Sám máš dost z těch mých prašivých kšeftů s tím Brevítem. To ti stačí. Nikdy jsi takhle nežil. Já musím prýt! Ticho! Chceš se na nás vykašlat, co? Nechat nás v tom! Nebej tebe, tak jsme si nečuchli k tomu svinstvu a on nemohla žít. Co jsi tam sliboval? Čeličky poletěj. To by se nikam nechce, viď? Děláš si z nás srandu a... Čeličky lítaj, lítaj čeličky. Ty čumíš, jak jsme pytli, jak nám tečou nervy! Protože ty jsi s náma tenkrát noci nebyl, ty hajzler. Stávej, tady se zavírá. Zavolám jim taxika. Všem? Jo. Ne. Zařídím to s tou babou sama. Zbal to tady všechno. Já musím jet s kočárem autobusem. Pomůžeš mi? Jo.
Jedem. Popadni to z druhé strany. Hergo, tu dělejte tam místo vevnitř. Silnice, nevidí sem. Tady taky dobrý. Tak tam odpadej teraz. Cuká. Kdyby si chtěl, dal bych jednu bouchačku tobě. Uděláš toho pilota za něho, jo? Já? Proč já? Sám to všechno nesvedu. Některý z vás musí. Sami jste si zavařili. Co vás bývá? Já vím, Hergot. Co tam pak budem dělat? To, co tady. Somrovat. Když budete chytrý, vyděláte na muzice. Dokážeme jim, jak jsme tady bojovali. Za to se dneska platí. No. A znáš tam někoho, kdo nám do začátku helfne? Jo. Adresy. Tak mi nějakou řekni. Proč? Až tam! Tak co uděláme ten change? Vemeš to za Chozeho? No jo, co mi zbývá? Kiksnout to nesmí. Už víš, jak proneseme bouchačky kontrolou? Skoro. Jeď! Tak jsou to tyhle ty tři okna. Půdní nástavba ze 70. roku. Další. Garsonka a tady k tomu taková kuchyňka. Patří Kamilu Moudrému, instalatérovi, tedy původně instalatérovi, teď dělá závozníka. A hlavně mění firmy. To je ten, co mládí do bubnu, pamatuješ, Ivane? Jasně. Táhl ten svůj šlágverk od autobusu až k tomuhle domu. A ta mladá maminka šla kam? S ním. Odemkli barák a vlezli dovnitř. I s kočárkem. No ale... V tom baráku ju nikto nepoznal. A co nahoře v té garzonce? Svítilo se tam? Nebo tam byla tma? Svítilo se. Určitě. Jo? Schválně jsme s Lídou čekali, v kterým okně se objeví nový světlo. Jakože v tom baráku mají být. Jo, správně. No a co? Objevilo se? Ne. Vyzerá to tak, že...
Ty traja z taxíka už mohli na nich čekat. Taxikář vypovídá, že vyklopil tu partu o dvě ulice dál před vinárnou Réva. Domlouvali se, že půjdu ještě na Frťana. A stejně už měli dost, říkal. To nebylo jenom z alkoholu. Podle popisu taxikáře si myslím, že si mohl být Karel Vondřich, vulgokájik, narkoman. Má za sebou 10 měsíců psychiatrický léčebny, tak se dobře dívej, ne? Takhle vypadal před rokem, když ho tam šoupli. Poznáváš ho? Byl taky na té produkci? Nevím. Na pódiu určitě nebyl. Ta parta hrála a zpívala ve čtyřech. No, škoda. Konec. Na trvalém bydlišti, kde je hlášený, se nevyskytuje. Já bych ho potřeboval jako sůl. No, moc ti děkuju, Ivane. Pomohl si nám. Nebyl jsem sám. Já vím. Ale lidce se moc pochlebovat nesmí, to si pamatuj. Co se děje v tom kvartíru? Zatím nic, žádný mejdany. Moudrý tam spí, sám. Měli bychom ty mimikry nějak pošťouchnout. Ale čím? Co by jim asi tak řeklo jméno Olga Halánková? Co myslíš? Ale jak na ně? Abychom je nevypašili. Narkotika jsou tam, to je jasné. Keď jsou spojeni s Kajkom. Nevíš, jako se mohla dostat Halánková k drogám? No, mezi studentami se nic nehovorí. Ne. Já ani nevím, že něco takového je u nás k dostání. Je, chlapče. Pašeráci drog hledají nový cesty na západ. Přes Maďarsko, přes nás. No, něco uvízne za nechty našim překupníkům. Proto tak toužím po Kájinkovi. A špekuluju, jak se na něho nenápadně dostat, rozumíš? Žádám necestující linky OK 430 do Prahy, aby se připravili k odletu. Opakuji, žádám necestující... Pánové, prosím k osobní prohlídce za mnou. Dámy, prosím, ke mně. Paní s tím dětskem, pojďte první, ať nečekáte. Cupok, moličko, nebreš, za pár minut budeš doma. Není něco, že tak vyvádí. Lezou i zoubky, to víte. No to vám nepřeju ty noce, to já znám moc dobře, mám už 3. Položte jí sem, zvedněte trochu ruce. Jak pak se jmenuje? Monika. No, to je pěkný jméno. Dovolíte? Prosím. Tak, hotovo. Děkuji. Prosím. Ještě moment. Dovolíte? Nezlobte se, ale předpis je předpis. Sedněte si dopředu, tam to tak neháže. Děkuji. Další, prosím. To byl dobrý nápad, Kajku. Já bych tě teda nepoznala. Hele, modráka choze se ostříhají jako ty. Jasný. A stihneš jim to říct, kdy poletíme na Vostro. Nech toho teď, já myslím na něco jiného. Poznala by tě ta ženská, co tě prohlížela na letišti? Myslím, že jo. Mě i malou. Ví už, že se jmenuje Monika. Je fajn. Omlouvala se mi za tu prohlídku. Pozejtří poletíš znovu. Nebo radši ještě dvakrát. Pak už nechám Moniku na pokoji. Za to ti ručím. To bude ten náš správný den. Kdy? Příští týden.
Na pátek zamluví modrák 5 letenek. Bude on. 10 soural. Protože to smírá! To není kájí krajer, jak je cizí krajer. Neotvírej, ty k tomu čas slyšel muziku. Nebo co, když nám něco přines od kájíka? Hergo, vstaňte! A držte tady huby. Dáte někoho? Vy jste Kamil Moudrý? Jo. Tak jste dobrý. O co jde? Poslala mě za váma Olga Halánková. Halánková? No tak pojďte dál. Tudy. Jo. Poslala ho sem nějaká Halánková. Ty znáš? Čau. A ty? Ne. A kdo to má jako bejt? Moje spolužečka. No přece ta, jak se jí to stalo? Co se jí stalo? Nějaký našli v tom parku. Světovanou. Na dobro. To teda nevím. O čem to kecáš? Hele, kdy tě jsem poslala, kdy to bylo? No. Ještě dávno předtím, než... Prý máš nějaký... vytelný nahrávky, viď? Jo. Tyhle? Já myslel něco jiného. Vašeho. Bič boží, máš? Mám? Prima. Tak počkej. Moment, jo. To dáme, ne? Fajn, já je teda zavolám. Koho? Jedna kočka je dole před barákem a parta čeká v révě. A jak jednu zvokla, aby pro ně skočila, jo? Neblází! Tam. Seš cvok nebo co, já jsem partu dnes to viděl. Seber se a vypadni. Jestli chceš, tak přijď sám až příští týden. Musím ti tu nahrávku nejdřív sehnat. Dneska jim řekni, že nemám nic, jdi. Tak jo, fajn. Tak čau. A radši jim řekni, že jsi tady vůbec nebyl, jestli chceš něco dostat. Nikdo ti neodevřel, rozumíš? Jasně, chápu. Tak plav.
Čau. Čau. Kdo jsem poslal? Kde je Kajk? Co budeme dělat? Ty neří! Skočíš do budky, prdneš šťapce do automatu. Ona ví určitě, kde je Kajk. Řekni, co je za prusel. Do pátku čekat nemůžem. Když budou místa, musíme letět všichni. Nejbližší mašinou. Taková partizánština. Kdo vám to dovolil, co? Mě mohl trefit člak, když mi hlídka hlásí, že ty jdeš do baráku a ty, že přeslapuješ na ulici. Co jste tam pro boha dělali? No, chtěli jsme ti to píchnout, že jo? Ano. Píchnout? Do maléru jste se mohli dostat, a mě taky. Jestli jste něco zvorali, tak si mě nepřejte. No tak, co se dělo v tom kvartíru? Ivane. Já si to náhodou všechno pořádně promyslel. Zmínil jsem se o ní. O Halámkový. No. Dělali, co mohli. Ale zamávalo to s nima. Určitě jí znají, to jsem na nich poznal. To je zajímavý. Co je? Máte štěstí, že to takhle dopadlo. No tak plavte, nemám čas. Běž. Já jsem se jenom... Co já? Ale děj ty, to já, dobře. A děkuju vám, děti. No tak, máš něco? Moudrý volal z pošty do Mariánských lázní. Zajistil 5 leteniek. Na zajtra. Tak kam vlastně jedeme? Na Moravu. Na jiný letiště, odkud se taky lítá stejnýma mašinama do Prahy. Monika nesmí spát. Slyšíš? Čím víc bude na letišti vyvádět, tím lepší. Rozuměla jsi? Jasný. Kdy tam budem? Za půl hodinky. Jestli nás nestopnou, nebudou chtít papíry o týhle ukradený káry. Už bys to měla ráda za sebou, co? Já taky. Zatím se modlí, aby nám ta finta vyšla. Žádáme cestující linky OK 430 do Prahy, aby se připravili pro letu. Opakuji. Dámy, prosím, ke mně. Prosím, tudy. Kajk venku není ani ťapka. Ve vleku, co jsem přijel, taky nebyli. Prolez jsem ho celý. Ergo, co s nima je? Vypek nás nepoletí. Slečno, pojďte první, prosím. No, pojďte, pojďte. Nasedneme, co nás bývá. Už tady tvrdnout nemůžeme. Co s nima? Slečno! Promiňte, prosím vás. Kdyby se tu objevil pan Vondřich a slečna Sítnická, nechám jim tady letenky. Už to asi nestihnou za 10 minut je opět. Pánové, vy dva, pojďte, pojďte první. Tak, prosím. Otevřte to. Vy si zatím počkejte. No tak. Ukažte, co to máte pod tím. Vy jste Josef Borůvka? Do Prahy nepoletíte. Půjdete se mnou. Tady. Sedni si s Olkou na lavici, zařídím letenky. Volali vám z města z prodejny? Aspoň mi to ta slečna slíbila. Ano, volali. Na poslední chvíli. Vy jste pan Vondřich, ale ano. S vámi paní Sítnická s dítětem. A co pak, že tak naříká? Ale vlezou i zoubky. Aha, tak tohle si rychle vyplňte. Je první. A jak jsem ti řekl, jo?
linky OK682 do Prahy, aby se připravili k odletu. Opakuji, žádáme cestující linky OK682 do Prahy. Děvčata, pusťte tu paní s tím dítětem napřed. Pojďte, paní, pojďte. Děkuji. Tak, paní, odložte si sem. Prosím vás, neseženu tady někde práši. Je, paní, já nic takového nemám. Bolí vás hlava? Takhle škopek. Takhle vyvádí už třetí den. To je špatný, to já znám. Řekněte si, ať už jste, co vás povede k mašině. Vemte si věci. Děkuju. Možná, že vám něco sežene. Děkuju. Tak pojďte, děvčata. Co jste dělali? V Mariánských lázních. Ne, vy? Vyjednávali vystoupení. Zeptejte se. Lokále Diamant. Tak vy, moudrý. Prečo jste zakoupili letenky aj pre Vondřicha a Sítnickou? A čo je s nimi? Kde jsou? Nevím. Sám nevím, nepřišli, no. Co vám říká jméno? Olga Halámková. Poznali jste ju? Vy jste se s ní nikdy nesetkala? Jedno stejně. V prachu lehnou. A červy se rozlezou. Bič boží je vyžene. A poznáváte to písmo? Psala to Halámková. Je to text vaší skupiny. Jak se k němu dostala? Mohla být někde, kde jsme to zpívali. Olga Halámková zomrela na otravu z narkotík. Ten tovar leží tu. A našli jsme ho u vás. Ta mrtvá měla na sobě pásek z umělé hmoty a na něm spoustu otisků prstů. Cizích. A vy všichni tři půjdete odtud rovnou na daktyloskopii. To vám dodával narkotika. Tak hovorte. Kde je ten syčák? To vám za všechno může! Dostal nás do maláru! Kto? Kájik Vondřich! Držu mu! Nevěřte jí ani slovo, ona neví, co mluví, je v šoku. Tak dost! Sednout! Jak vy si říkáte mimikry? Kolik máte vlastně podob? Co jste vlastně zač? Pro koho skládáte ty svoje songy? Měníte barvu jako ti vaši červy. Dobrá. Můžete se přebarvovat třeba ještě stokrát a svádět vinu jeden na druhýho, ale že znáte Olgu Halámkovou, to vám dokážu.
jedem, jo. Čeličky si zabzučej. Otoč to, do Mnichova. Slyšíš? Nikdo ani hnout! Ani hnout, říkám! Naposledy! Do Mnichova! Je už všechno jedno! Posílí vás! Ať cipnu taky! Otoč to! Opakovat své přiznání do protokolu. Lže, tak to nebylo! Našla ji svetovanou v tom parku. Náhodou, když šla za námi k Modrákovi. My jsme se tam jen podívali. Šáhli jsme na ní, to jo? Proto jste našli ty otisky. My jsme ji chtěli zachránit, ale bylo už pozdě, viď, Modráku? Jo, jenom jsme to nehlásili. Tak toho teda upřímně lituje. Vymlčte. Na vaše svědomí se neptám. Protože žádný nemáte. Všichni jste ho dávno ztratili. A to si ještě o něm opovažujete vyřvávat před lidmi? Aby na ty vaše mimikry doplatili svým životem jako Halánková. Slyším. Zlá zpráva? Ondřich nás podved. Unesli jiný letadlo. Pilota těžce zranil. A přistali v Mnichově. Jsme jenom udělali chybu. Nic si nevyčítej, nenajdeš ji. Za každé poznání se musí těžce platit. Prohra je někdy i mrtvý. Co myslíš? Vydají nám vraha? Jestli mají svědomí, vydají.
Thank you.